Dneska natočím nové video z Grow a Garden. Jo, dlouho nevyšlo video. Jo. Zárodu nemám o moc lepší. Málo jsem farmil. Ale získal jsem tu jakože velké věci. A mám aj nové ovoci takéto. Tam bude stát hodně, můžeme to prodat. A to je klasický prostě. No. Dneska mám hodně velký cíl dát 105 milionů. Nechýbá mi. Takže tak. Takže my teraz tady pozbíráme ananasy a avokádo. Yes. Ďakujem za slimak. Nemohli napadnout něco lepší. Yes, skvělý. To tady zabereme. Jo. Napište do komentáru, koľko si myslíte, že toto bude stát. Teraz. Typněte si, já vám dám čas. Dúfam, že ste napísali, ja si typnem takých 35 000. No, mám 1 milión a úlohu mám hotovo 5 milionů. Tak dáme 107. Predtým jsem měl menší a nedal jsem to, teraz se to opadilo. Teraz jsem zase to prekonal. Takže tak, vyber to hrozno. Je, takže tak. Co to je? Careful seeds, to je dobré. A zaberem aj toto. Tam. Yes, prosím. 107 milionů. Ne, ale jsme hodně blízko. Zaberem také věci. To není ono. Potřebujeme nekli. Každým toto. To už nemám. Clearing spray. Havertz, yes. To je ono. To stálo tak. Tak to za mě obere. Teraz to jdem prodat. Jsem tam moc nenapracoval. Dobré, úlohu jsme splnili hento. A tak. Toto prodám a končíme. Takže 2000, skoro 3. A čas.